Dobrý den. Jen. Tak, co to bude? Tak prosím vás, aby si dala 2 velký burgery a k tomu velký hranolky, prosím. Omáčku k tomu nějakou. Ano, prosím, 2x2 sladkokyselé. K pití něco? Můžu vás poprosit o pepsinu? Prosím. To tady nemáme, jako, paní, to musíte někam jinam. To tady jako... Ježiš, jo, já se spletla, prosím, Coca-Cola. No, já si myslím. Takže 2x, jo? Ano, prosím. Tak. Ještě něco dalšího k tomu? Ještě vás poprosím o 2 taštičky. Bohužel to dneska nejde nám stroj na taštičky, takže bohužel to ne. Takže něco dalšího k tomu? Jo, tak nevadí, tak 2x McFlurry, prosím. Paní, já jsem teďka říkala, že nám nejde stroj na zmrzlinu. Takže ne, McFlurry žádný není dneska. Jo, já myslel, že jste říkal na taštičky. Jo, takže nic, jo, nic dalšího už. Tak. Budete platit kartu nebo hotově? Prosím, Tak, kartou.